ještě praktické informace, tak jak je to u nich v Grónsku, tak kdykoliv, jakkoliv se vrťte, co potřebujete, potřebujete si odskočit, odskočte si, protože v Grónsku se nikdo nesešněrovává tím, že musí sedět naprosto vzorně a být pozorný celou dobu, ale když někdo náhodou upadne do spánku nebo do hluboké meditace, kdy vydává různé zvuky, tak to vezmeme jako kulisu těch zvuků, když už to bylo tak, že se nebudeme slyšet, tak vás probudíme, ale jinak v pohodě, protože je to známka i toho, že jste tak odpočatí nebo tak zrelaxovaný, že si v této společnosti dovolíte i odpočinout, což je také dobré. To je další praktická. Další je, pokud si někdo chcete dát kamínek, přívěšek nebo cokoliv tady na kůži ledního medvěda, tak se tam můžete dát. A když někdo, kdokoliv z vás bude mít jakoukoliv otázku, řekněte jí, žádná, každá otázka je na svém místě, každá otázka je správná, takže v pohodě se během toho celého večera můžete ptát. Co je Hasakt on Dici? Je Hasakt on Fikavese? Je Hasakt on Ek Vnevalkom Mesprosmu? Jo. Ja? Ja. Ja. Takže to byly ty praktické informace. A děti jsou pasírné. Ty, for mě, je to jistě oficiálně. Pasírné. A ty, já mám já oslávat. Já. Ty, já mám lidi udívat. A jak ještě Hivšu říká, tak ještě jedna praktická věc. Cítíte se tady v tom centru jak doma. Když už říkám, nejsem žádný guru nebo nějaký mistr, cítíte se jako doma, cítíte se tak, jako, tak, aby vám tady v této společnosti bylo dobře. No. Tak. Chci se ještě někdo zeptat na něco praktického, než začneme? Takže vás tady vítáme. Děkujeme Danovi, že nás sem pozval, že nás tady přijmul. Děkujeme, že jste přišli. S některými jsme se viděli teď v sobotu, takže jste si dali nášup. Některé z vás vidíme úplně poprvé, tak vítejte také. A já vám představím Hivšu, že v grónské tradici je to tak, že oni se nepředstavují sami, oni nevolají své jméno, protože jakmile by ho vyřkli, tak v tu chvíli předkové, duchové jdou za jménem. Proto vždycky je představuje druhý člověk. Takže jdou za jménem? Volají. Vlastně když vysloví své jméno, tak už volají své předky. A předky druhých, nebo různé energie, různé síly, jak by se to dalo popsat. Takže proto oni nevyslovují nebo nepředstavují se tak jako my, jmenuji se Hivšu, ale vždycky to říká někdo jiný. Takže Hivšu, hlas Arktidy a hlas Bobo. Jsem kot fresh. A také spokojen. Bude mu to asi teplo, protože ty kalhoty jsou z medvěda polárního. Ne, mužská velký. Jo, a můžete si na toho medvěda šáhnout. Co je kvinem skvěl? A ženy si šáhají jinde než muži. Takže jestli si někdo chcete opravdu pohladit medvěda, tak jste vítáni. Na konci budeme. Ano. Chcete si stát? Já skal begynne med at tænde lampe. Eller forsøge at tænde. Ze začátku Hivšu se pokusí zapálit tady lampičku, kterou si sebou přines. A ilden, to je vores første forfader. A oheň v jejich tradici, nebo tam pochází, je ten prapůvod, ten základ, ten první prapředek. A i kristendom var det jo noe annet opfattelse af ild. Křesťanství mělo trošku jako jiný význam, si vzalo jiný význam z toho ohně. Men for mig har skaperen aldrig skabt noget ondt.
Ale podle mého stvořitel nebo tvořitel nikdy nestvořil nic špatného. Zlého. Wetter habe die habe und müssen skepse. Co by bylo zlé vůči tomu stvoření? Selvom vi måske udgør et eller andet, så udgør vi ikke den store ødelæggelse, som en ødelæggelse kun for os selv. Mm-hmm. Ja. Když my něco provádíme, třeba i něco destruktivní, tak většinou si to děláme my sami. A det er så det, der har fået os til at tro, at alt det er noget, der fortærer alt og ødelægger alt. Og, ja, fordi vi ser det sådan. Vi er bange for det. Mm-hmm. Ja. Někteří lidé se můžou ohně bát, protože se bojí třeba té jeho ohromné síly, třeba toho žáru, té destruktivní síly, ale v té inuitské tradici je to ten praprůvodní předek. Men i det arktiske, hvor kuglen for eksempel nu konstant er minus 33-35 u nás té Arktidě, kde momentálně máme tak minus 33 stupňů chladu, konstantní chlad. Så er varmen, det er noe som vi velkommer meget. Tak pro nás to teplo, ten oheň, něco, co my velmi vítáme. Og så er det alting, som lyser for os, det er så langt i mørket. Og det giver os varme og varm mad. A tak i tady ta lampička, nebo ty naše lampičky, ty nám vždycky dávaly světlo, z plamene šlo světlo a zároveň jsme na nich mohli vařit jídlo. Så vi tænker altid på vores forfædre, når vi bare tænder lys. Takže my, když zapalujeme světlo, vždycky se vzpomínkou na předky. Eller når vi bare tænder lampen på den måde, så tænker vi på vores forfædre. Nebo i když vlastně se rozsvítíme světlo tamhle vypínačem, spínačem, tak myslíme na své předky. For vi tænker på det lethed, som vi har til adgang til lys, som eller varme. Vlastně my si s tím připomínáme to, jak jednoduše my si zapneme světlo. Skal ikke ensbetydende, men så glemmer vi alt om, hvor hårdt det har været for vores forfædre. A je to i proto, aby jsme nezapomněli, jak náročné to byly pro ty předchozí generace si oheň nebo světlo zapálit. Men det er dem, der har givet os livet. Ale ty generace předtím, ty naši předkové nám dali život. Co my skal aldrig glemme. Takže je dobrý si na ně vždy vzpomenout, nezapomínat na ně. Jak vám spíse, jak vám sova, jak vám říkají hlend. Ať už jíme, nebo spíme, nebo cokoliv děláme. Fordi vores forfædre, de er tættere på livet, end vi gør. Protože ty naši předkové jsou v podstatě blíž v tom životě, než jsme my. A ty, tættere på skabere, end vi gør. Jsou blíž v tom stvoření, než jsme my. Og hver gang vi har tænkt på det, så bliver det en bøn for os. A kdykoliv my si na ně pomyslíme, tak oni jako kdyby vyřkli modlitbu pro nás, tu modlitbu. Pro nás stvořitel není ve formě třeba muže nebo ženy. For us, mennesker fra de arktiske, der de skaberen er udefinierligt. Pro nás z Arktidy stvořitel je něco nedefinovatelného. Je to ten, který, co my nadechujeme, je to, co my vydechujeme. Det er alt, hvad vi ser, hvad vi føler. Je to všechno to, co my vidíme a cítíme. Det vi rører ved. Alt, det skaberen. To, čeho se dotýkáme, je to v podstatě kompletní stvoření. Så alt er liv. Všechno je život. A livet er alt. A život je ve všem. Livet har ingen begynnelse. Život nemá začátek. Livet har ingen ende. Nemá ani konec. Livet har ingen død. Život nemůže zemřít. Livet er alt her. Prostě život je tady vždy. Uanset din krop, som jeg går med, vil forende sammen i jorden og få gå eller dø. Tělo může zemřít, navrátí se do země. Så mit liv vil ikke dø. Det vil stadig være der. Ten můj život nezemře, ten tady stále bude. For alt, der er skabt af jorden. Všechno, co povstalo ze země,
Det er livet, som jeg er kommet for at give tempel, at jorden giver tempel til livet. Je život a vlastně zema, země tomu dává jakési zastřešení, nebo to naše tělo je také ten náš tempel. No, vi har brugt en tid. A když tento tempel my používáme již delší dobu. A vi har udført de ting, som vi skal udføre, eller vi har udviklet med de ting, som vi skal udvikle med. A my už jsme se vyvinuli, jak jsme se vyvinout měli, nebo jsme už udělali to, co jsme tady měli udělat. Så forlader vi så kroppen. Tak opustíme tělo. Til et eller andet videre i livet, eller måske tilbage igen. Proto, aby jsme šli do dalšího života, nebo naspátek sem. Men livet existerer overalt i flere universer. Ale život existuje všude v těch dalších univerzech, v dalších světech. Der findes ingen tid eller afstand. Kde neexistuje čas ani vzdálenost. Så mit liv her, med det navn, som jeg bærer nu, existerer med et andet navn fra før og efter. A je to, my to máme tak, že ten můj život teď a tady, s tím, kdo teď tady jsem, jak jsem pojmenován, tak je to jako kdybych existoval zároveň v minulosti, v budoucnosti a jsem tady. Så det er så før og efter. Jeg også tænker på, når jeg så tænder lyset. Takže já, když zapálím tu lampičku, nebo zapálím světlo, tak je to teď a tady, ale je to zároveň minulost i budoucnost. Vždy. Efter mig og før mig har jeg tænkt på det samme forfader, eller det kan være mig med et andet navn, så det bliver nemmere for mig at leve i livet. Protože ty předchozí generace i ty následují generace jsou tu a oni, když zapalují světlo, tak je to o tom samém. Jeg tror, jeg kommer nærmere ind på det lidt senere, med at tænke på efterkommere og forfader. Ale ještě si vrátíme k těm předkům, ať už jsou to předkové v naší rodinné linii, nebo předkové, kteří v té inuitské tradici jsou, my bychom je nazvali průvodci, ochránci, nebo jiné bytosti. A tato lampička je lampička, kterou oni používají rituálně v ceremoniích. Jak jste slyšeli, na to vaření a na světlo dřív, než ještě u nich byla elektrika, než přišla elektrika, tak měly lampičky, které byly větší, které byly až půlmetrové. A na nich se podle toho, kolik měly plamínků, buď se pořádně vařilo rychlejc, anebo se obrali plamínky a vařili pomalejc. Ta lampička je dělaná z kamene z Grónska. Tak to je i jiné, co má lampu po den. Det er fælles for os, men de har samme lampe. Ja. A tady ta forma té lampičky, ta je tam vlastně, byste ji mohli vidět u všech těch inuitských kmenů. Dřív v té, my tady máme olej, dneska máme višňový olejček, ale u nich používali olej z tuleně. Kineræ. Kineræ jo. Jeg har en tyk og blot nogle evne. Jeg har en lille række. Jeg har en lille række. Ja, men da. Ja. Du må vide redde nok, kom. Det er egentlig gjort, når vi er lønne mig. Anden. Og gennem en. Gennem en.
Jak ten jazyk, který slyšíte, to je inuitština. A co se v té lumpice používá místo knotu? Oni používají lišejník, nebo tady má, v tom pytlíčku má bobky z polárního králika, zajíce, který ten lišejník a tu travičku spořádal a přeměnil a usušeno, takže to používají místo knotu. Takže on tady má svého předka polárního králika a jinak tady občas používá i tabák nebo něco, co dokáže ten olej nasát. Kdy? Kdy umět? Masíry? Tam ty a mají ta osetí. Říká, jestli je to tím, že je to tady ten olej teď v té lampičce, nebo je to on, proč to tolik netáhne. Ty a mají. Ne, tak to nebyl olej, to hyšu, jak říká. Ty bys opravdu, jaký jenom šaman. Takže teď si nemyslete, že je šaman. Så det skal jeg vide, jeg er ikke nogen šaman. Ja. Jeg gør, hvad jeg kan for at hjælpe. Hyšu říká, nejsem šaman, ale dělám, co můžu. Jinak Hyšu je z té absolutně nejsevernější vesnice světa, Diabluk. Z které je to blíž k polárnímu, k severnímu pólu, než k severnímu polárnímu kruhu. Tak, tady mám pokračovat dál. Povědět vám o těch dlouhých polárních nocích. Dlouhé polární noce, to jsou noce mnoha příběhů. Jinak tam, odkud je všuje, tak tam polární noc je čtyřměsíční. Teď kolem 17. února, 16. 17. února, vyšlo první sluníčko. Vlastně, když sluníčko vyjde nad obzorem, tak ten první den je to na pár minut, pak se schová, pak se den prodlužuje. Po té polární noci mají dva měsíce den a noc a pak jim nastane čtyřměsíční polární den, kdy sluníčko obíhá takhle do kruhu z toho dva měsíce a nikdy nezapadne. No a po tomhle intenzivním dlouhým polárním dnu nastane zase dvouměsíční den a noc a znovu polární noc. Ten život u nich neutichá ani v době té polární noci. Prostě život je dál, akorát se vypráví víc příběhů, lidé se víc schází, ale na lov tuleně stejně chodí. Ano, jediné světlo v době polární noci je měsíc, když je v úplňku a nejsou mraky. A když je zataženo, tak jak bych všeho říkala, tak si nevidíte ani na špičku prstu. A v tu chvíli využívají právě sil svých psů, protože říká, psi mají uši a nos, a vlastně slyší a cítí daleko lépe, takže ten pes je dotáhne až k výrchovému otvoru tuleně. Takže takto oni můžou mluvit. Jako k nosu nebo k výdechovému otvoru? K výdechovému otvoru. Bledu.
Tulení, no, ve vodě na moři, jak je tam narazlo, tak tulení si tam udržují výdechový otvor, který je asi takhle veliký. A udržují si ho, takže tenhle může být tlustý, ale je to takhle cylindr. A ty tulení tam vplouvají, aby se nadechly. A vlastně ty psy, jak mají velmi dobrý čich a uši, tak je vlastně můžou dovíst až k tomu otvoru. A pak nastane velká polární meditace, protože když čekáte na tuleně, tak v té meditační poloze, kterou vám Hiršu pak může ukázat, můžete čekat 5 minut, když máte štěstí, anebo taky několik hodin. Wir haben verzahlt um den Meditation, die haben po Seljagd. Die können wir 5 minuten verflechten. Och ett ger oss om nätten. Polarnätten. Och det ger oss hund som hjälper jag. Cílet fíne onehoda. Co já se dovolil výsledem den meditation stealing. Já jsem si zkoušela postát meditační postoji, ale tuhle bych asi nemluvila. A každé setkání v Grónsku často začíná i písní, tak i my si tady. Toto, tímto zvukem ta palička je z rohu soba, buben je z parohu soba také. A vlastně tímhle tím zvukem volá píseň. Aby mohla přijít ta píseň od toho předka, který s ní chce se přijít momentálně. Ten zvuk, když to přijde do toho zvuku, tak píseň už je tady. A je to tlukot srdce. A tak jako naše srdce tluče nepravidelně, když máme radost nebo se rozčílíme, tak zrychlí. V klidu tluče pomalej, tak zrovna tak i buben v té písni může silnějc, tlouc a slaběj tlouc. Píseň je univerzum a buben znázorňuje srdce a propojení nás s univerzem. Jo, když je neuvěřitelný herec, takže jít s ním metrem do té jámy znamená, že má předvedě 80-letého, 90-letého staříka a najednou se změní v 5-leté dítě. Takže to se pak můžete zeptat. Zeptej to. Einn af minni náni Hifsu, hann hefði einn sang sem ég skal prófa að einlega enn hún. Hvem? Hifsu. Hifsu? Hifsu hefði einn sang, flera hann hefði mange sange. Hvem er den der kommet? Hifsu má spoustu písní a jedna z těchto písní právě přišla. Hi, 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 hi
Snad, jo. Tak, o čem si budeme povídat? Ve víkend dní. Rád bych se zeptal. Jo. Nevíš si, when you go here? Já sám nevím, co tady vlastně dělám. Fordi... Já je fakt si mnou problém, kde jim. Protože vlastně tam u nás v té Arktidě, tam kde jsem doma, jsem neměl žádné problémy. Já jenom s tou farmi. Nebyl jsem ten největší lovec, ale měl jsem vše, co jsem potřeboval k životu. Ale asi jsem se moc ptal. Der var jo altid nogle uroligheder i den vestlige verden, hvor der var man driver livet, man driver mange, mange mennesker lider og dør.
Slýchávala jsem, že v tom takzvaném západním světě jsou problémy, že tam lidi můžou umírat, nebo o tom, že tam jsou velké problémy. Jeg tror nok, det er en af grunden til, at sport har det også en charme. A když jsem slýchával i o těchto těch problémech v tom takzvaně západním světě, tak jsem se jednou zeptal, mají bílí lidé také šamany? Men det er jo ikke sådan, at jeg er sammen eller ikke sammen. Ale to není o tom, kdo je nebo není šamanem, nebo... Man får ikke svaret sådan, som man vil have det. Někdy člověk nedostane ty odpovědi tak, jak by si je přál. Man tror nok også, at en shaman har en magt så stor, at de kan bestemme over livet, hvordan det skal være, men det har de. Člověk si může i myslet, že třeba šamani mají velký význam, nebo že můžou spoustu věcí zařídit, ale často to tak není. Det er for det meste, det lever helt almindeligt liv som os. Vlastně ty šamani žijou úplně obyčejný život, tak jako my. Můžou mít své zaměstnání, nebo můžou cokoliv jiného dělat. Ale najednou se ozve někdo, kdo potřebuje jejich pomoc a v tu chvíli jdou a pomáhají. Så for os je en šaman ikke noget, som er noget bestemt. Tak pro nás šama není nic takového jakoby zvláštního. Já se na ně dívám spíš na to, to je škoda pro mě, že jsou šamany. Protože šamani často za nás zkouší. Det skal lide for at kunne komme i forbindelse med underverdenen, oververdenen og den centerverden. Vlastně to není tak jednoduché jít do toho spodního, centrálního nebo horního světa. Og det er en stor lidelse for at få de der tre universer til at balancere med hinanden. A oni harmonizují tyto světy dohromady a ne vždy je to tak snadné, nebo pro ně to může být i velmi náročné. Men det er jo ikke, det kan jo ikke løbes hver gang. Ne vždycky se to dá podaří. A det har kostet os mange shamaner os livet. A některé samozřejmě mnoho šamanů mohlo i tam u nás zahynout při této práci. Og det var en af grunden til, jeg spurgte, det er, hvis der er så mange uroligheder, hvad kan det være så årsagen til, at folk a vlastně to, co mi tam dovedlo do té otázky, bylo, když jsou tady takové nevyrovnané věci nebo nepříjemné věci, tak jsou tam ty šamani, kteří s tím můžou pomoct. Nu har jeg rejst rundt i Europa, eller det meste i verden. A teď už jsem to tady procestoval v Evropě, dá se říct i část světa. A så har jeg fået svaret. A už mám odpověď. Det er længe siden, jeg har fået svaret. A to už je delší dobu, co jsem tu odpověď dostala. Og har fået det bekræftet flere gange. A několikrát jsem si to ověřil. Så det var jo det, de sagde, mine forfædre. Ja, det må du selv finde ud af. Tenkrát mi jenom ty předkové, když jsem se na to zeptal, řekli jo, tak to si musí zjistit sám. Já har aldrig tænkt på, at det skulle være i Europa. Nikdy předtím jsem si nepomyslel, že bych měl být v Evropě. Hvad skal jeg også der? Co bych tam dělal, jsem si říkal. For jeg elsker selv kødet og vandet. Protože já miluju maso z tuleně a maso z vrože a takovej polární zajíc taky chutná dobře. A polární öl. A nebo ta lištička. Som vi plejer at spise. Všechno to, co my tam nahoře jíme. Men, a já tror nok, jeg spurgte mig selv også, at det var nok en af årsagen til, at jeg bliver her længere tid. A takhle jsem se ptal sám sebe a vyptával, tak to je asi proč jsem tady už takovou dobu. Så det var ikke på grund af det der med shamanen, har jeg nu efterhånden fundet ud af. Det var ikke svaret på det spørgsmål om der findes nogle shamaner i den vestlige verden. Det var så ikke det, men det var så det, der bliver brugt som en undskyldning for, at jeg skal lære om mit liv. Ja, možná ta prvotní otázka, jestli tady existují ty bílí šamani, nebyla až tak důležitá pro mě, tato odpověď, jako spíš to, že jsem dostal chuť
dál zkoumat a poznávat. A já bych mal gern zpět. Jo, já bych rád na svátek do Bronska. Ty jména mě nevofedek. Ale mý předkové mi tam zatím ještě nechtějí pustit teď. Ikke fordi jeg skal lære jer noget, eller jeg skal belære sig noget om... Není to proto, že já bych tady vás měl něčemu učit a učit vás o životě. Men det er gode over for mig, det er mig, der skal lære. Ale najednou mi to tak přišlo, že jsem to já, kdo se učí a vyvíjí tady. Så Europa eller de lande, som jeg besøger. Takže ta Evropa nebo ty země, které tady navštívuji. Ja, min udvikling, det er mine lærmester. Je vlastně ten můj vývoj nebo ty mistři, skrze které já se učím. Så hvis det var rigtigt, så er det mig, der skal betale jer. A když by to bylo správně, tak by to mělo být obráceně, já bych vám měl zaplatit. Og ikke omvendt. A on je to obráceně. For jeg er min lærermester. Jo, vi všichni jste mými mistry. I lærer mig, hvordan livet er. Vy mě taky učíte o tom životě. I jeres energi, som lærer mig om livet. Skrze tu vaši energii, která mě učí o životě. Så længe jeg udvikles, og jeg har brug for din udvikling, viser det sig, som mine forfædre, så sender mig de forskellige steder. A tak dokud já jsem vlastně v tom procesu, tak se ukazuje, že vlastně ty mý předkové mě posílají na různá místa. Definuje mě. Já rejser bare sådan, der hvor jeg skal hen. Og nu har jeg opgivet helt at tænke på, hvordan det bliver om et år, eller to år, eller om nogle måneder. Úplně už takovou tu myšlenku na to, kdy pojedu nazpátek do Gronska, jestli to bude ještě tento rok, nebo za rok, nebo kdy, tu už jsem odsunul. No, já har ikke længere en aning om, hvor jeg skal bo, og hvordan jeg skal slå mig ned i dalste. Já vlastně nevím, kde teď, kde složím, jak my říkáme, ty své kosti. Og hvis det er meningen, jeg skal fortsætte sådan, som jeg gør nu, a je v tom ten význam, že mám pokračovat tak jak teď momentálně to dělám. Já har set en lille bitte sådan vision, som jeg ikke har fået helt bekræftet endnu. Měl jsem vizi. Men så længe det er sådan, så længe bliver det sådan, som det er nu. Uh-huh. Ja, så kører jeg rundt sådan, som jeg kører. A dokud je to tak, jak to je teď, tak budu takhle cestovat. A si det samme om og om igen over for mig selv. A budu i sám sobě říkat ty různé věci. At alt er liv. A budu dál mluvit o tom, že všechno je život. Livet er alt. A život je ve všem. Livet har ingen begynnelse. Život nemá ani začátek. Livet har ingen ende. Ani konec. Livet kan ikke dø. Nemůže zemřít život. Jeg ved det. Já to vím. Men jeg tvivler det nogle gange. Ale někdy taky dokážu zapochybovat. Mm-hmm. Jeg har set mine forfædre. Viděl jsem ty své předky. Jeg har set ty mirakler. Viděl jsem i ty takzvané zázraky. A jeg ser mirakler. A vidím je. A jeg tvivler stejně. Ale stejně někdy můžu zapochybovat. Hvad er det, jeg tvivler? Ale co to je, co ve mně někdy zapochybuje? Hvad er det, jeg gerne vil? Co to je, co bych tak rád? Hvad er det, der kan få mig til at forstå, at livet er et mirakel? A co to je, že mě to učí k tomu, že vlastně sám život je ten zázrak? Hvad er det, der får mig til at tvivle, når jeg spiser hverdag? A já? Sover i seng? A pro mě vlastně pro Inuity je tak důležité, jak říká Hishu, já mám každý den jídlo, mám postel. No, já mám cool sex. A mám ještě dobrý sexík. Så, hvad mere forlanger jeg egentlig? A co vlastně o toho života chci víc? Er det iPhone sex? Eller er det Apple computer? Je to sex pro iPhone, nebo je to lepší počítač, Apple počítač, nebo zámek? Eller har jeg forventning om at blive en stor charmer? Nebo je to to, že bych chtěl být velkým šamanem? Hvad skal jeg med at blive en stor šaman? Hvad har jeg tænkt at blive, hvis jeg nu var en stor šaman? Tak, když bych byl velkým šamanem,
Dneska je půdenci. K čemu to budu potřebovat? Tady dneska já jsem. Je to proto, abych takhle vypadal? Je kenko milvákla. A ukazoval, že můžu dělat zázraky? Milvákl je lívit. Ale ten zázrak, to je ten život sám. In šaman kejko jenom milvákl. Šaman nemůže dělat zázraky. Måske kan det hjælpe os til at se, de mirakler, vi lever i. Šamani nám můžou vlastně ukázat, aby jsme v tom životě viděli ty zázraky. Under min rejse har jeg mødt europæiske store shamaner. Během mých cest jsem i potkal pár evropských šamanů. Det var bare en betegnelse, som de bruger. Ale je to název. Det er gode kopier. Ale někteří z těch takzvaně velkých šamanů byly kopie. Ty fortæller bare de andre, at de er store shamaner. Je to někdo, kdo se může vytahovat, že je šamanem? A en eller anden grund, der tror de på det. A věří tomu, sami tomu věří. Måske er det det, vi har brug for, at nogen løfter os, selvom det ikke er shamaner. Ale je to možná i proto, že někdo vlastně potřebuje někoho, kdo nás nadzvedne, ať už je to šaman, nebo to není šaman. Eller måske vil vi gerne have respekt for mig. A nebo on se jedná o respektu. Co vi ser op til. O tom, že my potřebujeme někoho takhle vidět. At vi kan lade os nære nogen, som ikke er šamaner, men kalder sig šamaner. Mm-hmm. Ja. Og det, vi lader os nære af dem. Mm-hmm. Ja. Třeba je to i tím, že někdy my sami potřebujeme oblbnout. Det behøver vi ikke. Ale vlastně to nepotřebujeme. Det første, vi skal lære at respektere. Vlastně to první, co je dobrý, se naučit respektu. Vi behøver ikke at lære det fra andre. Že my se nemusíme učit až tak moc od těch druhých. Det er respekt for vores eget liv. Protože tam je důležitý respekt, ne respekt od druhých, ale ten respekt, který my sami máme k životu. Respektere os selv. A je to velmi důležitý respekt sami k sobě. A vi skal ikke dømme os selv for, at vi ikke kan udføre de ting, som andre kan. Proto, aby jsme se neodsuzovali sami sebe neodsuzovali, že my vlastně neumíme některé věci. Fordi vi ikke det, vi er. Det vi er. Protože my nejsme tím druhým, my jsme tím, kým jsme. Vi er bestemt til at gøre de ting, som vi skal gøre. My jsme určeni k tomu, aby jsme dělali ty věci, ke kterým jsme my sami určeni. Så vi behøver ikke kopiere nogen andre for at kunne udføre. Takže my nemusíme vůbec kopírovat kohokoliv jiného. Fordi vi er her, som de mennesker vi er. Protože my jsme tady takové lidské bytosti, kterými jsme. Med en særlig gave. Každý s velmi zvláštním darem nebo s nějakým darem. Med en særlig gave til livet. O menneskeheden. Který je důležitý pro život i pro lidstvo. Hvis vi bare bærer kager, eller vi fejer gaden. Může to být i tím, že upečeme koláč nebo zameteme ulici. Eller vi ordner noget på gaden, eller vi sidder på det højeste embede. Může to být i to, že budeme v nejvyšší politice. Der er ikke forskel på. Ale není mezi tímto rozdíle. Nejsou mezi tímto rozdíle. Vy je alle mennesker. My všichni jsme lidé. Vi går alle sammen til toilet. My všichni chodíme na záchod. Så vi er ikke bedre end nogen eller lavere end nogen. Nikdo z nás není ani výš, ani níž než kdokoliv jiný. Vi er en del af alting. My jsme součástí toho všeho. A det vigtigste. A to nejdůležitější. Vi er en del af livet. My jsme hlavně, to nejdůležitější je, že jsme součástí života. Uanset hvad for et liv vi har nu, og dømmer os selv for det. Ať už máme ten život jakýkoliv a my se za něj třeba odsuzujeme. Vi slipper ikke at blive en del af livet. Tak, ale nemůžeme tomu utíct, prostě my jsme součástí toho života. Vi kan løbe alt hvad vi kan for at komme væk fra det, vi liv, som vi dømmer selv os for. Můžeme utíkat velmi rychle a velmi daleko pryč od toho vlastního života nebo toho, kým, čím jsme. Og måske på et land, hvor vi dækker os med et land. Můžeme se i schovat. Men det er noget stadig livet. Ale stále my dýcháme a my dýcháme život.
So wir können flüchten von ihm. Takže my vlastně nemůžeme utíct z toho života. On by se hovoril fra die höchste. Ať už skočíme z toho nejvyššího místa. So flügt der Weg fra livet. Tak stejně utečeme z toho života. Die kommen, der blir verletten, den livet er den. Protože to tělo možná bude zmasakrované, ale ten život ne. So wir können lesen, wann der Wärme dünn auf Sinn und springen fra die höchste. Takže je lepší se neodsuzovat a neskákat z velkých výšek. Wir können treten livet. My vlastně nemůžeme zabít. Je to lepší přijímat ten život přesně v té formě, v které je. Jenom to vzít jako určitou výzvu. A jenom si říct, to je asi proto, proč jsme sem přišli, my jsme přijmuli tuto výzvu. A tak je dobrý si toho života užívat. S tím vědomím, že jsme si ten život vzali jako velkou výzvu. A kdykoliv přijde nějaká překážka nebo protivítr. A může se nám udělat až špatně, nebo nás to začne bolet břicho. Alt hat sin sjæl. Ale všechno má svoji duši. Selv sygdommen har sjæl. I vlastně ta nemoc má duši. Selv glæden har sjæl. Radost má duši. Det vi siger har sjæl. To, co my řekneme, to, co my vypustíme z úst, má duši. Tankerne har sjæl. Myšlenky mají duši. Det vi oplever har sjæl. To vše, co my zažijeme. Tænk en gang. Den modgang, som kommer til os. A i vlastně ten protivětr, nebo ta překážka, co k nám přichází. Jeg synger meget gamle sange. Písně, které zpívám, jsou velmi staré. Det er ikke noget spontant sang, som jeg kommer med. Není to, jak bychom to nazvali, spontánní píseň. Hver er det noget, som jeg synger? Je bestemt i den sang. Každá jednotlivá nota v písni je přesně na svém místě určitá. Není to náhodný zpěv. To ty sange jeg synger har været gentaget i flere generationer. A tak tyhle ty písně byly opakovány a předávány v mnoha generacích. Om det så er tre generationer, som har sunget den, eller 4, 5, eller 7, eller 10. Ať už je to 5, 6, 7 nebo 10 generací na zpátek. Så ved jeg, at eftersom vi forstår, at livet ikke har nogen begyndelse, heller ikke nogen ende. A tak podle toho, jak my tomu rozumíme, že život nemá žádný začátek ani konec. Så existerer, har det sange existeres hele livet. A tak tyhle ty písně vlastně existují celý život. Så det kan godt ske, at det i flere tusind år har været passeret til frem til nu også. Det er možný, že k nám přicházeli přes tisíc let. Så mærk bare efter, hvad det er for nogle sange. Jen se otevřete a naslouchejte. Mærk bare efter dem, hvordan de virker for jer. Jen se tomu otevřete a pocítíte, jak na vás působí. Jeg kan ikke sige, at de kommer til at virke for jer ens. Že nemůžu říct, že na každého budou působit stejně. Det kan ikke lade sig gøre. To nejde. Det virker ens. For vi sidder forskellige steder. My sedíme na různých místech. Og vi har forskellige krop. Máme různé těla. Vi har forskellige sin. Máme tu svoji duši. Og vi har forskellige liv. A máme i různé životy. Trods det så har vi til fælles. A přesto všechno máme něco společného. Vi har livet. Máme život. A nu har vi sange som livet.
No právě, ty sám. A teď přivítáme píseň do života. Det som en divi. Vi hører det samme, men vi opfatter det forskelligt. Je to jako v životě, slyšíme to samé, ale můžeme to pocitovat různě. Og sådan er det også med livet. A tak je to i v životě. Vi kan ikke fortælle andre, hvordan de skal leve livet. My nemůžeme říct druhému člověku a poučit ho, jak by měl žít život. Det er deres sandhed. Protože to je jejich vlastní pravda. Fint. Det er små kaffe. Uden kokain.